Já sice speciály nenatáčím, ale není to tak dlouho, co jsme hitli 150 000 odběratelů a já jsem si říkal, hele, chtělo by to po hrozně dlouhé době nějaký speciální video, protože přece jenom Brawl Stars teďka točím už skoro rok v kuse a možná by to chtělo střelit tam něco trošku z jiného soudku, no a tak jsem se rozhodl, že by nebylo od věci udělat reakci na moje starý videa. Líbí se vám to intro, že jo? V příštím videu už bude úplně modrý, a to proto, že jsem svůj kanál oblíkl do novýho modrýho kabátu, což jste si možná někteří už i všimli. Ten kabátek je samozřejmě tematický k Brawl Stars a mně osobně se to strašně líbí, přijde mi to fresh, přijde mi to jako něco novýho a vám se to musí líbit taky, protože je to prostě z Brawl Stars. Když jsem reakce na svoje staré videa točil naposledy, tak mi bylo asi 13. Pojďme se podívat, kdy naposledy vyšla reakce na moje staré videa, dámy a pánové. Tady je to jedno z mých úspěšnějších videí. Ta reakce byla speciál za 10 000 odběratelů a vyšlo to na konci roku 2016. Ještě než si ale tohle video pustíme, pro vás mám jednu naprosto jednoduchou prosbu. Na Instagramu se blížím ke 30 tisícům followerům a dost věcí, které v dnešním videu uvidíte, najdete na mém Instagramu v podobě fotek, jo? Fotky z zákulisí, všechno možný, fotky, kde jsem měl třeba o 40 kilo víc, kde jsem byl o 3 roky mladší, samý perličky, přidám tam samozřejmě fotky i nový a celkově jsem na svůj Instagram dost pyšný, takže pokud u mě ten follow ještě nemáte, tak si semka dolů doběhněte a mrskněte mi ho tam, určitě nebudete litovat. Díky. Pokud se právě díváš na toto video, tak jsem dosáhl hranice 10 000 odběratelů. Co to je? A toto je můj život. Víte, proč vznikl tady ten cringe fest? Já jsem totiž reagoval na ostatní youtubery, kteří točili videa za 100 000 odběratelů a ty lidi prakticky vyprávěli v těch speciálních videích svůj život, svoji životní cestu a mi to vždycky přišlo strašně vtipný. Tak jsem se je snažil jako napodobit, ale předtím se mi to zdalo strašně fajn z dnešního pohledu, je to jeden velký průser, takže tady ten úvod přeskočíme, já bych chtěl vidět, no třeba tohle. Ten setup, to je šílený. Proč to tam nechal tak nahlasným Magorem, ale jsem se hluchnul. Je, yeah, hele, 10 tisíc. Ha? Yeah. Pomoc. Jinak, co chci říct, v dnešním videu se samozřejmě chci zavděčit a chci udělat radost úplně všem, co sledují tenhle ten kanál. Takže dneska se podíváme na moje starý videa snad úplně ze všeho. Bude tady Clash of Clans, bude tady Clash Royale, bude tady Brawl Stars, podíváme se na moje první videa ze hry Brawl Stars a budou tady taky moje starý vlogy, který, to je fakt extrém, ke všemu se dostaneme. Ne, na takovýhle video opravdu nemám zas tak velkou úroveň, abych byl schopný něco vůbec takovýhleho natočit, tak proto tady máme úplně normální video, uměnová, u počítače a dáme tam radši intro a vysvětlíme. To je skvělý nápad. No jasně, tohle známe, nechci to poslouchat! Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa a pokud sledujete tohle video, tak to znamená, že jsme přesáhli hranici 10 000 odběratelů, což... Ten kanál, to si děláte srandu. Jo, já jsem si to poupravil, jasný, přišlo mi to hrozně vtipný, tak jsem si v konzoli poupravil ty názvy. Hezké, no. Byla pochopitelně ta fotka a grafika, to je příšerný. Vlastně hranice, to je příšerný. Ta reakce má 22 minut. A prostě tam koukám na takovýhle bomby. K tomu se taky dneska dostaneme. Jo, jo. Ve finále bych dnešní video mohl pojmout tak, že bych jenom reagoval na to, jak jsem před 3 rokama reagoval na to, jak moc hrozný jsem byl. Takže tady je aspoň vidět ten posun, jo? Jako já dneska na tohle video už taky nejsem pyšnej. Dneska v tuhle chvíli budu rozhodně pyšnej na to video, který vy právě teď sledujete. A za 3 roky si zase řeknu, pane bože, co jsem to točil za hovna. Tuhle reakci necháme reakcí, seřadíme si na kanále videa od nejstaršího a podíváme se, co vlastně začátky mý tvorby na YouTube znamenají. Ještě chci podotknout, před těmahle videama, který vy veřejně vidíte, bylo dalších, já nevím, pár desítek videí, byly to strašný bullshity a já jsem se na ty videa ve svých asi 12-13 letech tak strašně styděl, že jsem je sám smazal a už je sám nikde nemám, takže se na ně nemůžu ani podívat a ono je to ve finále i dobře, takže budeme to brát tak, že začátky mojí YouTube kariéry jsou tady. Já jsem se nejmenoval Ogi, pozor. Přezdívka Ogi ta přišla až v roce někdy, já nevím, 2015, 2016, tohle je video z roku 2014, jo, tohle je video z roku 2014 a to jsem si ještě, dámy a pánové, nechával říkat DJ Bridge.cz. To je tak skvělý jméno, ještě jako na skloňování a takhle, chápete, to je prostě... To intro má 34 vteřin, chápete to? Ty vole. A nepoužil jsem ho nikde. Jump.
Já doufám, že tahle hudba není copyrightovaná, jestli to jo, tak jako au. Pokud bude tohle video demonetizovaný, tak samozřejmě můžete jít do prvního odkazu v popisku a zakoupit si můj krásný merch, jo? To zrovna se u Mikin doskladnily velikosti, které chyběly, takže pokud jste to nechytli před Vánocema nebo o Vánocích, tak máte jedinečnou šanci teďka, tak běžte dolů do popisku a zkoukněte to. A nebo tady nahoru na kartu. Proč tohle to psát do intra? Já chápu, Honzo, ve svých 13 letech nebo 12 letech, kámo, kolik mi bylo? Mě bylo 11 let v té době. Mně v té době bylo 11 let. Prosím vás, lidi, nenatáčejte na YouTube, pokud vám je 11. YouTube je od 13, stejně jako Facebook, stejně jako všechny sociální sítě. Prosím, nepublikujte žádný obsah v tomhle tom věku, budete toho později litovat, jo? Točte si to do své vlastní galerie, ale necpěte to na internet, pak to dopadá přesně takhle. Já chápu, že jsem byl v tom věku jako vděčný za všechno, ale spát do intra, který má 34 vteřin, jsem vám vděčný za odběr, like i komentář. Jdem dál. Nic, prostě 5 vteřin se tady nic neděje. Já koukám jenom na to, jak tady prostě jedou bary. Připravte se. Já jsem víc než připravený, jdeme dál. Jako další video tu máme, dámy a pánové, Clash of Clans, první díl. Bylo to moje snad úplně první let's play video, nebo jedno z prvních. A vyšlo 17.4.2014, to bylo krásných 11 let. To video má 33 000 views, což znamená, že už jste se k němu možná někteří z vás i dostali, možná někteří z vás znáte, ale pro ty, kteří ještě neviděli, vám to chci tak jako trošku předvést, jo? Jak to v té době chodilo na YouTube. Pozornější z vás už teďka zbystřili a jako zjistili, že na tomhle videu je jeden velký pruser, jeden obrovský pruser. Takže čau lidi, tady je DJBridge.cz a vítejte u prvního videa. Ten hlas, cože? Clash of Clans, což je hra pro, na Android, je to pro tablety, je to pro tablety. Tak to pro mobily. I pro mobily to je, nekecej. A tady je ten problém. V té době bylo docela těžký sehnat nějaký kvalitní nahrávací program, který by byl zdarma. A co já bych nelegálně stahoval nějaký soubory tamhle z internetu? Ne. Mně prostě napadlo si vzít tablet takhle, před ten tablet položit voňavku, o tu voňavku opřít telefon a telefonem natáčet to, jak na tom tabletu hraju. Takhle to dřív fungovalo, dámy a pánové. To mě toho hodně čeká. To já vám to ukážu. Moje suroviny asi nejsou zrovna velký. Suroviny, o můj bože. Prostě já jsem začal natáčet kleškou, když jsem měl Townhall 6. Momentálně mám téměř max low Townhall 11. Tady přikládám screenshot. Clash of Clans pořád hraju téměř dennodenně. Ale nenatáčím to, protože se k tomu nějak jako nemám. Ale čtu si vaše komentáře, vím, že se o to píšete a jednou určitě vyjde nějaký nostalgický díl z téhle parádní hry. Posuneme se o nějaký čas dopředu, máme tady, dámy a pánové, úplně první video s Petráčkem. Vy to možná ani nevíte, možná vy jste tomu ani nevěřili, ale já už toho z toho ušáka znám více jak 5 let. My jsme spolu v roce 2014 už točili video, což je prostě šílený. Je šílený prostě pobrat, že toho člověka znám tak dlouho, tímhle tě zdravím a jsem hrozně moc rád, že to se mnou táhneš už takhle od začátku, protože my prakticky fakt už těch 5 let děláme stejný content a jsem rád, že se nás dva ještě pořád takhle spojujete. Protože tohle to byl, dámy a pánové, speciál Clash of Clans 20. díl a bylo to s Petráčkem teda. To video má 4000 zhlédnutí. Jsem rád, že se o tom videu tolik neví. Možná jsem ho teďka trošku jako vypromoval. Co bych o tom mohl jako říct? No, sešli jsme se s Petráčkem na Skypeu v té době. Prostě sešli jsme se na Skypeu a to by nebylo jako čau Petráčku, já jsem Ogi, já jsem Honza a jdeme spolu prostě teďka točit. Ne, dámy a pánové. Já jsem prostě přišel na ten Skype a zapl jsem nahrávání. A jako on tam chudák jako na mě: hele, a nechceš třeba se nějak jako pokecat, nebo něco, netočíme. A šli jsme prostě točit. Magor úplně, já nevím, prostě do dneška se to pamatuju a je mi za to trapně do dneška. Ale tohle video má 31 minut. Podívejte na ty efekty, jo, z nějaký apky. Hudba v pozadí, slyším, dost dobrý. Proč si to udělal? Po čem to je? Počkej. Chápeš? Prostě z ničeho nic se v tom videu objevilo prostě exploze nebo prostřelný sklo, protože jsem prostě se cítil cool, že umím tyhle ty efekty předat do videa. To bylo všechno. Takže čau lidi, já jsem Ogi a vítám vás. Už si říkám Ogi, pozor, už jsem si v té době říkal Ogi, to je dobrý posun. A všimněte si, jak je to video rozostřený. To video je jenom ve 360p. To není ani HDčko, já nevím, proč jsem to vůbec. O můj bože. U 20. dílu našeho let's play Fireworks, Clash, yes. Moc jste si o to psali a já jsem tu s playerem Petráčkem, takže čau. Párek, lidi, tak vítal jsem fanoušky i Kostiáčkova. Nic se nezměnilo. Pustit mezi tím, jo, tady Kostiáci, takže pouštím Petráčku. Taky koukám. No, jo, zase blesk prostě. Proč tam do toho videa nedat blesk? Tohle je taky extrém. Dobrý, jdeme od toho rychle pryč. Ask, okay, kolik ti je, jak dlouho paříš kleško? Here comes the problem.
Předem bych chtěl říct, že na takovýhle to kecáníčko před kamerou nejsem vůbec vybavený a bylo to točený mobilem, no. Vysoká a to ani kvalita zvuku, ani obrazu, takže se za to moc omlouvám a jdeme na... Dneska to máme Ask Ogi číslo 1, o které jste si už ptali. A máme tu... Reálně to točený v ložnici, prostě u rodičů, před skříní. Kolik odběratelů si myslíš, že dosáhneš? Tenhle Ask neviděl reálně roky. Tak to se nedá takhle dopředu říct. A hlavně, kdybych zase něco řekl, nějaký číslo, tak to zakřiknu a nějak blbě to skončí. Takže neodpověděl. Dobrý, skvělý. Takhle dopředu nevím, ale určitě bych se na nějakou akci chtěl podívat, ale jelikož jsem v takovém zapadákově a tady žádný akce v blízkosti nejsou. Tak sedneš do vlaku, ne? Je to docela problém. Sorry, bylo ti 11. A kdybych tam ještě z vás někoho potkal, tak to by bylo úplně nejlepší. To prostě nejsou odpovědi. Já tam odpovídám tak strašně všeobecně, že vlastně ten člověk si z toho nemůže ani nic odníst, jako. To video má 3 minuty. No tak tohle, ne, tohle to nechci. Měl jsi někdy holku? Wait a second, to si poslechneme. No. Dobrý, no, netřeba slov, dobrý. Dámy a pánové, našel jsem fakt jako extrémní video. Tohle z toho je vlog s Petráčkem, je to vlog z youtuberingu a v ten den jsem Petráčka viděl poprvé osobně, takže uběhl nějaký rok, co jsme se prostě znali přes net a pak jsme se sešli na youtuberingu. Byl to teda první youtubering, byl to youtubering 2015 a natáčeli jsme spolu vlog po skončení akce. Ne. Já ukradl youtubering, je to dobrý. To je fotka. Hezký. Lidi, já jsem Logi a jsem tu s Párečkem, Petráčkem na youtuberingu, je to úplně super akce. Tohle video točí Petráček, takže díky, protože já mám úplně špatnou v mobilu. A vypadáme, aspoň teda já vypadám jako naprostý děl, takže... Zmlkni, proboha, to je... Pokud si budete chtít tyhle videa pustit, samozřejmě jsou veřejný, najděte si je sami. Mně vždycky stačí tak jako jenom ochutnávka z toho, jo. Já nemám úplně na to, abych si ty videa pouštěl celý. Pozor, já jsem točil i vajny, dámy a pánové. Tady ten vajn se jmenuje Namachrovaní frajeři. Vyšlo to v roce 2015 a byl to vajn s Petkolem, což je člověk, se kterým jsem dřív natáčel. Možná si ho někteří pamatujete ze starších videí. Jdeme na to. Kámo, já se tu mámu dneska tak libově sepřelo. Hej, kámo, dobře ty. Maminka je právě na vrátě, má něco na srdci, Vajn! Pochopili jste to? Ha? Nepochopili? Jakože jsem byl drsný před kámošem a pak mi volala maminka. Chápeš? A já tam měl tohle trapný vyzvání, takže jsem se před ním úplně strapnil. A to je ten celý vajn! Pojďme se podívat na první video z Clash Royale. Okej, já jsem vlastně ani netočil s webkou. Já nevím proč, já jsem byl strašně lén to editovat a neměl jsem vlastně jako ani moc způsob, protože jsem prostě na mobilu hrál a neměl jsem s čím natáčet. Okej, takže bude to chtít nějaký video s webkou případně, to by bylo jako fajn. Já točil reakci na starý videa i za 3000. O můj bože, na tohle jsem zapomněl. Já tu reakci na ty starý videa točil dvakrát. Pane bože, já ji točil i za 3000 odběratelů. Já se v té době směju tomu videu, který jsem tady dneska pouštěl. Tohle video je samo k smíchu, já to ani nechci vidět. Ne, to by bylo fakt na dlouho. Pojďme si pustit nějaký Clash Royale video, kde bude případně webka, to by bylo totiž naprosto ideální. Zdraví. Ne, všimněte si, jak je tohle to rozplizlý. To Clash Royale tam, ono by mělo být třeba takhle, já tam udělal třeba takovýhle. To pozadí, jakoby nic moc a já na té webce jsem třeba tak. Takže máme tady další video z Clash Royale. Byly i horší webky, co jsem měl ve videích, jo? Tohle to, já jsem vůbec rád, že jsem to zprovoznil, svítí na mě lampička, to je... Ale jako jo, tyhle začátky jsou roztomilý, já jako na to rád vzpomínám, jsem rád, že tam ty videa jsou a jsem rád, že se prostě můžu podívat a říct si jo, takový to hold bylo a teďka to je prostě takovýhle a je to prostě lepší. Ale je mi z toho fakt smutno kolikrát, co si budem. Teď skočíme strašně, strašně moc dopředu a podíváme se na poslední video z Clash Royale, protože mě vlastně hrozně zajímá, kdy poslední video z Clash Royale vyšlo a už to ani pomalu nepamatuju, abych se přiznal. Mám pocit, že jsem ho našel, dámy a pánové. Rozdrtil jsem rank se slavným Lava Lundekem. Je to video 11 měsíců starý, takže by to mělo být prakticky dost čerstvý, je to na začátku roku 2019. A tohle z toho video má pouhých 13 000 views, což jako tady už bylo vidět, že to Clash Royale trošičku umírá. A v tu dobu jsem kompletně přešel na Brawl Stars tvorbu, protože já už jsem se v tu dobu ani nestyděl veřejně ve videu říct, že mě prostě Clash Royale nebaví, že už to prostě necítím tak jako dřív. Jako nutno podotknout, já jsem Clash Royale natáčel něco přes 2 roky, takže jako fakt jsem u té hry vydržel dlouho a jako sypat, já nevím, 2-3 videa týdně po dobu 2 let z jedné hry. To je, si myslím, že je obdivuhodný výkon. Jdeme na to. Čau, dneska tady máme další Clash Royale video a zkusíme si zahrát po dlouhý době s Lavadekem. Nezapomeň dát like, kliknout odběr, zakoupit merch
A jdeme na kámo, tak tohle byl nejrychlejší úvod. Jako moc se toho nezvědělo, no. Přijde, ale jako všem, že bych to dneska zvládl, zhrával. Byl to takový bájný lávadek, prostě, který u mě vždycky fungoval a když jsem okay. level 10, tak doufám, že se nestrapím. Chci hodnotit to video jako takový. To video má teda 11 minut, je to celkově pěkně natočený. Hra už vypadá normálně, webka vypadá dobře, grafika vypadá skvěle v pozadí. Díky Rino, jestli si mě jako ještě teda pamatuješ. Hudba hraje v pozadí, video je docela sestříhaný. Tohle to už bylo taková, takový to moje fakt finálko prostě. Jako já jsem v téhle hře, já jsem v tom prostě žil 2 roky, takže jsem věděl, jak ty videa zpracovat. To jako je pravda. Timelapse stejně jako Brawl Stars, tady už je to hodně vidět, že tam jsem prostě já. Ale zajímá mě konec videa, jak jsem to jako, jak jsem se rozloučil. A já se na vás zase těším příště. Mějte se krásně a čau. Všimli jste si, že se vůbec nic nezměnilo. Všimněte si toho schválně jako do budoucna u dalších videí. Já prostě vždycky, když se loučím, tak řeknu, mějte se krásně a čau. Jo, už je vidět, že je to tady u mě teda dost dlouho. A endscreen vypadá úplně normálně, to basic bílá, ale já mám prostě rád tyhle jednodušší práce. A hned mě to jako tady doporučuje videa z Brawl Stars, takže je to parádní, no, jako jak jsme se tam dostali. Poslední věc, kterou v dnešním videu chci ukázat, je teda první video z Brawl Stars, na který si teďka zareagujem. Mám trošku strach, co vy. Co je ale mega hustý zjištění je to, že já jsem Brawl Stars, v tu dobu jsem to ještě nečísloval, v tu dobu jsem ještě neměl ten playlist, který najdeš tady nahoře na kartě, jo, nebo tady, já jsem vždycky úplně zmatený. V tu dobu ještě na YouTube nebyl playlist a nečísloval jsem si to, v tu dobu jsem ještě Brawl Stars natáčel aktivně, ale prvně jsem se tak jako přičuchnul k téhle hře už 21. července v roce 2018, což znamená, že už je to rok a půl, co jsem tuhle z tu hru prostě kdy jako zkusil. Pojďme se podívat, jak ta hra vypadala, pojďme se podívat, jak vypadalo to video jako takový. Čau, moje jméno je Ogi a já tě vítám u dalšího videa. Dneska tady máme další video. Ceně merch ještě v tu dobu starý. OK, OK. Čau, moje jméno je Ogi a já tě vítám u dalšího videa. Dneska tady máme nový video, pilotní video. První video ze hry Brawl Stars, což pokud nevíte, pokračuj. Je nová. Já mám do dneška ty úvody hrozně dlouho, mám s tím problém. Několik měsíců. Pojď chlapče, ukaž nám, jak ta hra vypadá. Meleš hrozně dlouho. Meleš hrozně dlouho. Ty furt meleš. Reálně. Ale Ogi. 2,5 minuty jsou pryč. Brawl Stars není hra na počítači. Já vím, prosím tě Pepo, já jsem hrál i Royal i Clash of Clans na počítači, jo? OK, Brawl Stars jsem hrál na počítači v tomhle videu, což je velice cool. Jasný, začátek prostě vypadal trošku jinak, ale ve finále prostě furt ukázka z Chili, to je teda furt stejný dneska, pokud se nemýlím. OK, ten loading screen, to je průser docela. To je jako docela hustý. Proč? Prostě Nita na svém medvědovi, vedle sedí Poco, jo, hraje si. A to je jenom jednoduchý logo, hezky. Já chci vidět to menu, já vím, že vypadalo nějak jinak, já si to pamatuju, ale už nevím přesně jak. O můj bože, dámy a pánové, hráli jste někdo, zahlasujte mi na anketě, hráli jste někdo Brawl Stars už když vypadalo takhle? To je reálně extrém. To je úplně jiný, ty boxy dole, úplně něco jinýho. Sorry, že ty videa nemám na full screenu, jenom prostě koukám takhle, já jsem úplně magor. Nahoře Ogi level 1, vlevo všechno to meníčko, jo, který je prostě dneska po stranách, tak bylo jenom takhle jako vlevo. Fakt mi to připadá nepřehledný. OK, tak takhle vypadalo, dámy a pánové, Brawl Stars. Bylo tam 21 brawlerů, což teďka po tom Brawl Talku, který už nechci natáčet, protože ho točili všichni ostatní, si myslím, že je ve hře 31 anebo 33, ježiši Maria, já nevím. Něco přes 30 brawlerů a prostě tady jich je 21, fakt jenom ty základní. Podívejte na Brokovy stylový brýličky, který on tam měl. On byl hrozný stylař prostě. Shop, jak vypadal, gemy byly dražší. Na tohle bychom si mohli udělat extra reakci, natočit reakci na moje nejstarší Brawl Stars videa. Projet to fakt jako detailně. Dneska jsem tady chtěl všechno tak jako jenom nakousnout. Bude mě to z dnešního videa všechno. Pokud se vám dnešní video líbilo a chtěli byste pokračování, tak mi rozhodně nezapomeňte dát dolů po tohle video like. Pokud by se jich tady sešlo třeba 10 000, což vím, že už je jako těžší požadavek. Takže pokud tady bude 10 000 lajků pod tímhle tím videem, tak zase někdy příště natočím nějakou takovouhle reakci. Já doufám, že se vám video líbilo. Jo, rozhodně víte, co máte dělat. Běžte se podívat na můj merch, běžte se podívat na můj Instagram. Ode mě je to teda dneska všechno. Já se s váma loučím, těším se na vás zase u příštího videa. Mějte se krásně a ahoj, čau.